Na levém břehu řeky Ohře, ve výšce 169 metrů nad mořem, leží město Libochovice. Nad městem se tyčí zřícenina hradu Házmburka, na jihu se zvedá Slánská rovina a ze severu kraj ohraničují charakteristické homolovité kopce Českého středohoří. Milí diváci, zveme vás na prohlídku zdejšího zámku. Vážení přátelé, dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítala na státním zámku v Libochovicích. Zámek Libochovice je místo plné umění a historie, ale je také rodným domem významného českého vědce, lékaře a fyziologa Jana Evangelisty Purkyně, který se zde 17. prosince v roce 1787 narodil. Barokní zahradu s rozlohou 26 hektarů založil kníže Gundakar. Jejímž vzorem se staly Versajské zahrady ve Francii. Nejprve se začalo se stavbou oranžerie a následujících několik let sem byly přiváženy pomerančovníky, citroníky a další tropické rostliny. Po roce 1822 se zahrada dočkala proměny do anglického přírodně krajinářského parku a o dalších 90 let později byla upravena zahradníkem Josefem Rubličem, který se jí pokusil znovu navrátit barokní podobu. Zahradní parter dnes tvoří hlavní středová osová cesta, jejíž okolí zdobí pravidelné geometrické záhony a pečlivě sestříhané keře. V 12. století stávala na tomto místě dřevěná tvrz, kterou později vlastnili Lucemburkové. Ve 14. století získal tuto tvrz Zbyněk Zajíc Valdeka a počal ji přestavovat do gotické podoby. V roce 1424 byly Libochovice vypáleny husity a tvrz se ocitla v rozvalinách. Poté se zde vystřídala řada majitelů, například Lobkovicové nebo Šternberkové. Za jejich držení zámek několikrát vyhořel. Šternberkové nechtěli investovat finanční prostředky do jeho opravy a také prodávají rakouskému šlechtici Gundakaru z Dietrichsteina. Ten sem v roce 1682 povolává italského stavitele Antonia della Portu a pověřuje jej přestavbou zámku do raně barokní podoby. Tedy do té podoby, ve které můžeme vidět zámek prakticky dodnes. Přestavba byla ukončena v roce 1690 a od té doby nebyl zámek s výjimkou východního křídla přestavován. V majetku rodiny Dietrichsteinů zůstal zámek až do počátku 19. století. Poté přešel sňatkem do majetku rodiny Herbersteinů a ti ji vlastnili až do roku 1945. Od té doby je zámek státní. S původní, raně barokní nástěnou výmalbou se setkáváme téměř ve všech komnatách. Výzdobu vytvořila na konci 17. století dvojice umělců Giacomo Tencala a Giuseppe Mutoni. Jedná se o kombinaci štukových zrcadel vyplněných nástěnou malbou v technice fresky neboli malby do mokré omítky. Náměty vycházejí nejčastěji z antické mytologie. Nacházíme se ve velké jídelně. Na stole můžete vidět porcelánový servis, jehož každý kus je označen rodinným znakem Dietrichsteinů. Rozměrná plátna s bohatě vyřizávanými rámy, která se nacházejí téměř ve většině komnatách prvního patra, pocházejí z konce 17. století, tedy z doby, kdy kníže Gundakar budovala raně barokní zámek. Jejich autorem je malíř Christian Schröder,
učitel Petra Brandla. Schrödr zhotovil celkem 43 kopií podle slavných děl, nacházejících se ve své době v obrazárně Pražského hradu. Dnes jejich originály tvoří součást významných evropských galerií, například v Drážďanech, ale zvláště ve Vídni. Koupě kopií se tehdy stala rychlou a zejména levnou variantou, jak si vkusně vyzdobit zámek. Libochovický zámek se také pyšní sbírkou původních barokních kamen. Kamna byla vyrobena v roce 1691 v Drážďanech kamnářem Georgem Fischerem. Zajímavá je jejich doprava. Byla zvolena nejbezpečnější cesta a tak byly přivezeny lodí do Lovosic, poté bedny naloženy na vozy se slámou a dovezeny do Libochovic. Hudební salonek je vybaven v duchu klasicismu a zažil svůj rozkvět převážně na přelomu 18. a 19. století. V té době vzniká empír, co by umělecký trend pozdního klasicismu a jeho hlavním zdrojem inspirace se stává antika. Velkou oblibu si získává tvarově jednoduchý nábytek s drobnou aplikací z bronzu nebo mosazného plechu. Dominantu salonku tvoří dodnes plně funkční hammerklavír zhotovený ve Vídni v dílně Konráda Gráfa. Milí diváci, první část našeho pořadu je u konce. Přesuňme se teď s kamerou do Saturnova sálu a růžového salonku, kde si v podání Benevicova kvarteta poslechneme Smetanův smyčcový kvartet E-moll Z mého života. Thank you.
Thank you.